Ani? Tak prej ne. No já jsem si to myslela. Naposled u nás byl, když se Majda vdávala. Jo, to byste to museli udělat u něho v dílně. Ale dík. Už jste to viděli? Oni už to viděli. Děkuji mi. Helenko, nechcete to zkusit? Já vás viděl, vy na to máte. Prosím vás, v mém věku je už na některé věci pozdě. Ale mi je 70. Nebojte se, já vám pomůžu. Majda, já nemůžu dělat kvůli krku. Jitko, prosím, otři paní vpravo obličej, ať se tak neleskne. Ivo, tak můžeme? Já jsem zkoušel podle kazety cvičit tai chi, tak jsme tam ty ruce vždycky motaly. A nebo když tam cvičí jenom samý hubený. A